dnešní trend zubních laboratoří spěje k digitalizaci, ať už se jedná o 3D tisk nebo různé druhy skenování a následné frézování ve frézovacích přístrojích. Laboratorní skener nám slouží k převodu klasického modelu do digitální podoby, kdy skenujeme postupně všechny modely a zkusy. Když máme model náhrady hotový, přecházíme k vlastnímu frézování. K tomu používáme laboratorní frézu, která může frézovat od zirkonu přes plast, vosk i kov. Nejčastěji používáme zirkon, který je estetičtější než metalokeramické náhrady. Korunka po vyfrézování se musí dobarvit, dát se zpět do pece do finálního tvaru, poté následuje úprava a finální dobarvení do odstínu zubu pacienta zubním technikem a následně je korunka odevzdána stomatologovi. Největší výhodou celokeramických prací je jejich vyšší estetika, zároveň vyšší přesnost a pevnost. To znamená pro pacienta menší riziko komplikací a delší životnost náhrad.